Čau lidi, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu se vrhneme na hru Shakes and Fidget. Začneme na mé nejnovější, druhé nejnovější postavě. Kentan z Montarže, level 7, úroveň 71, je to klasa Demon Hunter, což znamená, že se může, že má 25% šanci na oživení při zabití. Což znamená, že prostě když vás někdo zabije, tak máte nějakou šanci, že se vyhýlujete. Já tady mám možná nějaký souboj, kde se to bude vidět. Počkejte. Možná tady. Jo, dívejte, tady přeskočit a vyhýluje se doplná. A znova. A může se to nakoupit třeba, že se vám vyhýluje 10krát za sebou, což byste asi museli mít řádný štěstí. No, tak, ukážu vám, jak se mi daří v pevnosti. Jo, mám síni rytířů na osmičce. Ukážu vám cech, jsem v cechu 314 flopů. Máme 429 rytířů, tohle jsou to podmínky, kdyby se chtěl někdo připojit. Album 30% sice nemám, dívejte, mám 30%, tak jsem dneska dal 30%, ale no to není důležitý. Takže vrhneme se, dáme si po jeden pokus na podzemí. Tak vyhýlovali jsme, třeba ho dáme, takhle na video, nedáme, bohužel. No, tak dáme si tady questík a vrhneme se na druhou postavu. Druhá postava, tahle, z téhle tahle postava je na novým mezinárodním serveru 40. Chtěl bych možná, pokud napište mi do komentářů, z téhle postavy udělat sérii, jak se vám tenhle nápad bude líbit. Ještě se dáme arénku, Co myslíte? Bude to dobrý nápad tady z téhle postavy dělat arénu nebo sérii nebo ne? To uvidíme. Teď tady mám svou postavu Zacek 9. Tady na téhle postavě je super to, že od začátku už mám černý drahokamy a padají mě 208, protože... Čekaj, tady jsem mě vytěžil drahokam. Ne, zrušit stavbu. Že od začátku, protože máme v cechu 630 rytířů, mě padají 208 bonus ke statům kamery, což je úplně super. Jako, dívejte, kde jsem v podzemí. To je úplně nádhera. Tady se to leveluje jedna báseň. Tak tady si dáme pokus na podzemí. Je dole, vidíte, to je úplně jednoduchý. Já vám ukážu moje staty. Tady vidíte 3238 statů do inteligence, 2032 statů do výdrže a ostatní už není moc tolik důležitý. Album nemám tak vysoký, protože mě nebaví to dělat, nikde mě to nebaví dělat. Můžeme tady dát arenku, což je, dám se tady spíš cín slávy. Dám se tady pozici 3500 třeba. Možná se jdeme trošičku dolů, tak. Vidíte, já s těmahle statama jsem možná schopný dát tady tohohle borca úplně v klidu, možná, když tam padne kryt, tak jsem schopný tady tohohle borca, který je o hodně levelů víc, jak já, má větší level jak já, jsem schopný sepsut úplně jednoduše. Dáme se tady vylepšovat kasárny. Dáme se tady questík. Tak, část zrcadla. A jdeme na Griffika. Toto je moje asi nejlepší postava. Tuhle postavu jsem si koupil na levelu asi 100. Myslím, na levelu 100 jsem si ji koupil. Tohle jsem tady ve 13. patře, ale to asi úplně nepadne zatím. Dáme si tady arenku. Bohužel jsme prohráli. Jdeme do podsvětí. Tady to podsvětí mě moc nebaví dělat, takže v něm nejsem moc dobrý. Tak teď vám můžu vám ukázat, na jaké jsem pozici. Jsem v pozici 1794. Zkusíme si sejmout nějaký stinný podzemko. Je, mi padl nový klíč. Dali jsme to a padly nám bodky na mága.
který jsem dneska už, který mě už dneska jedny padly a ty jsem rozebral, tak tady tyhle rozeberu, protože nemají slot na drahoka. Tak, jdem na další postavu za cepa. To je moje, asi kdysi to bývala moje nejoblíbenější postava, ale teď už mě to tolik ani nebaví, protože tuhle postavu levelujem asi 3 roky, jsme měli level 82, protože dívejte, jak mě tady padají drahokamy a jak mě padá jedna za cek 9, jo, protože tady nemám dobrý cech a je to těžký. No, tady si můžete podívat na moje staty. Vidíte, že tam jsem asi o 9 levelů vyšší a mám tam o 13 statů víc. Tady mám jenom prostě málo. No. Až co nám přišlo do pošty. A že se, no to jedno. Jsem na pozici 11541, což je prakticky nic. Můžeme tady zkusit sem od podzemí. Tady jsme taky na úvodce pirátů. Už tady mám asi 5 dní a furt nechce padnout. Teď by to chtěl kritik, bohužel nepadnul. Tady si dáme arénku. Dobrý kritik na začátek. A padnul. Tak dáme si to. A tady můžu ještě ukázat mu postavu Los Pavlos. Ježíš, zase jsem se překlikl. Mou postavu Los Pavlos. Která je na mezinárodním světu 39, je na téhle, mě to prostě moc nebaví za berserkra, protože to musíte hodně houbovat a ukáž vám, jaký mám statistice. Tady pan je dobrý drahokami, dívejte, 88 je malej, tady je velký, je 84 a ten je starý, tady je třeba 110. 110, jo. Cože? No, je to záhada, ale nebudu to řešit. Tak tady už asi nic nedáme a ještě se tady odkryneme quest. Už budeme mít skoro zkompletovaný zrcadlo. Tak, tady se ještě dám questík taky a... Tohle bude pro tohle video vše, já se s vámi pro dnešek rozloučím a budu rád, když zanecháte odběr, like, anebo tohle video sdílíte, pokud by se vám tak moc líbilo. A brzy dosáhneme 100 odběratelů a ještě bych vás chtěl poprosit, kdo s komu se bude chtít, dojděte, zítra mám 24 hodinový stream, ne teda možná někdy to vyjde, ale v sobotu, asi to vyjde ještě dneska, v sobotu, 2.5. mám 24 hodinový stream, tak můžete určitě dorazit. Tak já se s vámi pro dnešek loučím a čau.